sobotu 9. srpna se ve sportovním areálu ve Vidově uskutečnil hudební festival Revival Fest 2014. Pod tímhle názvem akce proběhla poprvé, ale pořádá se už řadu let. Existuje od roku 2006 a jmenovalo se to Vidovské léto až do roku 2012. V roce 2013 byla pauza a letos jsme navázali volně Revival Festem. A název je zvolený, protože převažují revivalové kapely, které dneska spíš táhnou publikum než nějaká autorská tvorba. I když počasí bohužel vůbec nepřálo, sobota byla doprovázená bouřkami s prudkým deštěm, tak si i tak do areálu našlo cestu přes 200 návštěvníků všech věkových kategorií, aby si pozvané kapely poslechly. A bylo z čeho vybírat. No, z největších známých kapel revivalových je tu Deep Purple, Fellows Revival a Led Zeppelin Revival. K tím ještě bych přidal Raymond's Revival a pak to doplňují kapely Fontanella, Koloband a Parní vana, který hrajou částečně převzatý, ale částečně i s vlastní tvorbu. Návštěvníci si kvůli nepřízni počasí kapely užívali většinou pasivně, schovaní pod přístřežkem nebo stany. Ale našli se i takoví, které déšť nezaskočil a aktivně tančili. A kdo pro ně festival uspořádal? Pořádá to občanské sdružení Přátelé Vidova a za podpory obce, protože areál je obecní a je užíván na takovéto akce zdarma, pokud to pořádají místní spolky. Občanské sdružení Přátelé Vidova už nejen pro místní chystá další tradiční akci, a to zelnobraní. Letošní ročník proběhne 27. září a všichni jste samozřejmě srdečně zváni. Loni do Vidova zavítalo na 3,5 tisíce návštěvníků a počasí přálo, tak doufejme, že letos to bude přinejmenším stejné.